u dnešního videa a dnešní video bude teda zase líčení po dlouhý době a chtěla jsem dneska vytvořit něco takového barevnějšího, tak jsem zvolila tady ty jakový růžovo-fialový odstíny. Nalepila jsem si i řasy, vyzkoušela jsem nový stety, jsou teda skvělý a tak, já jsem se teďka zase hrozně přesvícená. Tak, jadu. Tentokrát je teda video namluvaný, teda jakože mluvím u toho přímo, není to bez mýho povídání, teďka po dlouhý době teda u toho budu povídat. Tak snad se to moc neprotáhne. Tak můžete koukat. Takže jako první teda začnu očima, abych si pak nezničila make-up, protože já věřím, že mi to všechno popadá pod oči. A začnu teda bází pod oční stíny, tady touhletou od Elfu, na který budou stíny krásně držet a vynikne teda i jejich barva. Dneska teda budu používat paletku od Zoevy, tady tu 98 palet a vezmu si tady takovou, smíchám hnědou s takovou oranžovější nějakou tady a dám teda do záhybu. A já si vezmu tady tu růžovoučkou barvičku a tu dám teda do vnitřního koutku oka. Dál si vezmu nějakou takovouhle do fialova, takovou světlou svítivou fialovo-růžovou a nanesu teda za tu růžovou a překraju trošičku, aby se mi spojily ty barvičky. Tak si vezmu takovouhle fialkovou a tu nanesu do záhybu oka. To pak rozblendíme, já to tam vždycky jenom takhle dám. Pak si vezmu tady tu tmavší fialovou a tu nanesu do vnějšího koutku oka. A nakonec si vezmu tady tu tmavou fialovou, ta je úplně taková hodně tmavá a tu nanesu taky do vnějšího koutku oka, teď už jiným štětečkem. A rozblendím. Teď si vezmu tušku od Make Up Revolution, tady tu černou, a nanesu ji teda na waterline. Ta tuška je fakt skvělá, krásně kreslí, měkoučka. A celku drží i celý den. Teď si vezmu zase tu nejtmavší fialovou, co jsme dávali do záhybu. A nanesu ji teda na spodní líčko. Si malý štěteček a nějakou tu fialovou. Tu jsme dávali tady takhle na do toho záhybu a pomocí to teda rozblendím. Tak teď si utřu teda to, co mi popadalo pod oči případně. Vezmu si linky od Essence, tady ty černý, a udělám si teda černou linku, klasickou.
teď se lehce potřu řasy. Jenom trošku. Teď vezmu nalepovací řasy, já mám teďka tady ty nový stety. Jsou úplně nádherný a tvrdí, že to jsou 100% lidský. 100% lidský, že jsou, to se mi teda jako úplně nezdá. Moc lidsky nevypadají ty chlupy, ale jsou pěkný, jsou takový jemňoučký a takový lehoučký. Takže jsem na ně zvědavá. Jsou fakt jako nádherný, jo. To je mrkačka teda. Já si je teda nějak zkrátím, aby mi seděly na oko, protože jsou dlouhý, jo. Tak, řasy mám nějak nalepený, vypadají fakt docela přirozeně, jsou taky pěkný. Já teda si teďka vezmu make-up a použiju tady tenhle ten Rimmel True Match. Ten je Match Perfection, ne True Match. Ten je úplně úžasný, ten mám hodně ráda a dělá fakt pěkný efekt na pleti. Dám si i trošku světlýho korektoru, abych trošku rozjasnila kolik pod očima a tam, kde bych chtěla trochu rozjasnit. To maličko zapudruju. Teď se úplně nelesknu. Tak, teď je rozjasním meč. To je můj oblíbený od Mimimi, který mám teďka jedno ve vlasech. Aha. Ten je boh, strana, super. To je prostě nádhera. Teďka bronzer, to jsem tady ten od NYC, to je ten Sunny. Tvářenku, já vezmu tady tu Brit Tea od Essence, ta je úplně nádherná, teď jsem na ní taky dělala článek. Víte, že je krásně přirozená, úplně nádherná. Jako rtěnku použiju tady tuhletu od Miss Sporty v odstínu New Age. Je to taková studená fialková. Není takhle moc pigmentovaná, ale krásná. A hodí se nám k tomu líčení. Možná jsem už moc fialová, nevím. Musím teďka ještě doladit s tím leskem, to je jako tmavší fialový od Astoru. Obočí, já jsem si říkala, co tomu furt chybí, takže ještě obočí, hlavně ten tím tmavším stínem. Teď to teda celý dotáhneme do konce, že obočí je hlavní. Na věc ještě dáme teda nějaký rozjasňovač, ještě maličku by to chtělo. Vezmu si rozjasňovat tady ten bílej a dám ho pod obočí. Ještě do vnitřního koutku.
No a tohle už je teda celé líčení, já doufám, že se vám líbí, já vám ho ještě když tak přiblížím, ať to víc vidíte. S tím řasama jsem teda jako moc spokojená, jsou fakt nádherný, takový chlupatý, nejsou takový vadný. A dobře se i lepily, jsou takový měkoučký, lehoučký, nedá se to srovnat s těma od Vietnam, co to fakt vůbec ne. Tohle je úplně jiná liga už. A asi u nich zůstanu, protože jsou fakt krásný a myslím, že vydrží, jsou takový kvalitní, jo. A fakt sedí dobře na boku, úplně boží. Takže z těch jsem fakt nadšená. Já vyčiním takhle. No a tohle už je teda celý video, já doufám, že se vám líčení líbí, že ho třeba vyzkoušíte. Je to zase něco trošičku jiného, než obvykle dělám, tak jsem chtěla zase nějaký takový pestřejší barvičky. No a tohle už je teda celý, já doufám, že se vám video líbilo, to už jsem říkala. A těším se s váma zase u dalšího, mějte se krásně a ahoj!